Jiné, zatím neurčeno, technologický test, Kralovice, Bedřicha Smetany, zkouška nové technologie, ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 MAN a PPS 372 CAS 25 Škoda 706 a PPS 373 dopravní automobil Avia. Jiné, zatím neurčeno, technologický test, Kralovice, Bedřicha Smetany, zkouška nové technologie, ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 MAN a PPS 372 CAS 25 Škoda 706 a PPS 373 dopravní automobil Avia. Jiné, zatím neurčeno, technologický test, Kralovice, Bedřicha Smetany, zkouška nové technologie, ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 MAN a PPS 372 CAS 25 Škoda 706 a PPS 373 dopravní automobil Avia. Jiné, zatím neurčeno, technologický test, Kralovice, Bedřicha Smetany, zkouška nové technologie, ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 MAN a PPS 372 CAS 25 Škoda 706 a PPS 373 dopravní automobil Avia. Jiné, zatím neurčeno, technologický test, Kralovice, Bedřicha Smetany, zkouška nové technologie, ze stanice Kralovice vyjíždí PPS 371 CAS 24 MAN a PPS 372 CAS 25 Škoda 706 a PPS 373 dopravní automobil Avia.